této lekci se naučíme, jak připravit jížku a jak ji správně používat. Existují tři základní druhy, a to bílá, světlá a hnědá. Jížka je základní ingrediencí, která se používá k zahušťování polévek, omáček, bešamelu nebo při vaření velouté. A připravíme ji pozvolným vařením tuku a mouky. Na typickou jížku je potřeba hladká mouka a máslo v poměru 1:1. Jak už jsme si řekli, připravit se dají tři hlavní druhy jížky. Bílá, světlá a tmavá. Rozdíl je v čase vaření, který dává každému druhu jížky rozdílnou barvu a chuť. Čím déle ji vaříme, tím se stává tmavší a její chuť je oříškovější. Obecně platí, že 1 polévková lžíce másla a 1 polévková lžíce mouky zahustí 250 ml tekutiny. Výsledný poměr ale vždy závisí na konzistenci, kterou zahušťováním chceme dosáhnout. Bílá jížka zahušťuje více než hnědá, ale hnědá jížka dodá jídlu výraznější oříškovější chuť. Bílou jížku používáme, pokud chceme zachovat původní bílou barvu zahušťované tekutiny a tam, kde vyžadujeme hustší konzistenci, jako například při zahušťování bešamelu nebo při zahušťování jemných krémových omáček a polévek. Hnědou naopak použijeme do pokrmů, kde požadujeme tmavší barvu a výraznější chuť. Například při přípravě tmavých omáček k masům nebo guláše. Jížku můžeme připravit také přímo při základu určitého pokrmu. Jížku totiž vytváříme i v případě, kdy přidáme mouku do orestované cibule a zeleniny na určitém druhu tuku. Jížku si je také možné udělat ve větším množství dopředu. Necháme ji stuhnout a uskladníme v lednici. Takovou jížku potom vytemperujeme na pokojovou teplotu, přidáme do horké omáčky a necháme vše povařit do požadované hustoty. Pro přípravu jížky je nejlepší použít rendlík s tlustým dnem, abychom dosáhli rovnoměrné distribuce tepla a jížka se nám nepřipalovala. Nejdříve začneme tak, že si necháme pomalu rozpustit máslo na středním plamenu. Dále začneme pomalu přidávat mouku, kterou s rozpuštěným máslem promícháváme. Jížku vaříme a pravidelně promícháváme na nízkém až středním plamenu, aby se nám jížka nepřipalovala a rovnoměrně se provařila. Při přípravě jížky je obecný poměr 1:1. Nejlepší je ale jednoduchá vizuální kontrola a přidání mi požadovaného množství mouky do tuku k dosažení konzistence, kterou požadujeme. Bílou jížku vaříme 1 až 2 minuty a neměla by získat žádnou barvu. Toto je výsledná konzistence, které chceme dosáhnout. Někteří kuchaři mají radši hustší jížku. My ale preferujeme tekutější jížku, protože se s ní lépe pracuje a lépe se přidává do omáček a polévek. Jak již bylo řečeno, bílá jížka se často používá na přípravu světlých omáček, jako je například bešamel. Světlá jížka je tmavší než bílá. Čas vaření bude tedy delší. Jinak ale postupujeme stejně. Doba vaření světlé jížky je 4 až 6 minut. Můžeme také jížku sledovat. A když dosáhne světle oříškové barvy, sporák vypneme. Tím, že je jížka tmavší barvy a výraznější chuti ve srovnání s bílou,
Bude mít samozřejmě efekt ve výsledné barvě a chuti omáčky či polévky, do které světlou jížku přidáme. Světlá jížka se používá na přípravu omáčky, jako je velouté, nebo tam, kde chceme dosáhnout výraznější chuti a barvy. I u hnědé jížky je postup stejný jako u bílé a světlé. Liší se jen doba vaření, která je delší. Tmavou jížku totiž vaříme 10 až 15 minut, nebo dokud nedosáhne světle hnědé barvy a výrazně oříškové chuti. Je potřeba během vaření jížku pravidelně míchat, abychom se vyhnuli připalování. Čím déle ale jížku vaříme, tím více ztrácí své zahušťovací schopnosti a stává se hřitší. Může se proto stát, že bude potřeba přidat další mouku v průběhu vaření. Tmavou jížkou zahušťujeme takové omáčky, u kterých požadujeme, aby byly ve výsledku tmavé a měly výraznější chuť. Děláme ji typicky z másla. U tmavé jížky je však možné použít i jiné druhy živočišného tuku, který dodá jížce výraznější barvu a chuť.